Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tady máme další díl Vybájušinu a tohle je konečně ten slíbený dekorativní speciál. Mimochodem mám tady taky jednu novinku, dneska vám neukážu svoji seforáckou tašku, ale rozhodla jsem se využít ten malý košíček, který jsem vám ukazovala v posledním haulu, když tak vám tady nalinkuju to video, abyste se na něj mohli podívat. A zjistila jsem, že bude úplně ideální na skladování produktů do Vybájušinu, co se týče dekorativní kosmetiky. Takže dneska tady máme teda všechno z dekorativky, ale nevím, jak to vidíte, ale bude tady i něco málo z vypáleno. Já myslím, že těma svíčkama, respektive jednou svíčkou a nějakýma potom votivkama a tak bychom mohli rovnou začít. Protože, co si budem povídat, můj kanál je teď jako hodně o svíčkách. Já jsem totiž fakt jako se zamilovala do svíček, miluju jejich pálení. No a začali jsme pálit svíce i v Olomouci. Tam vozím většinou takový ty kousky, který chci jako fakt vypálit, který nemám tak jako, že nechci je hned prostě vypotřebovat. Takže jako první tady mám tuto svíci z IKEA. Je to klasická vanilková svíčka, mimochodem v mém pokoji vůbec není cítit, když ji zapálím, ale v Olomouci máme takový jako malý pokojíček s Ondrou, kde bydlíme na tom bytě a tam byla moc hezky cítit. A dokonce i když nebyla zapálená, tak pěkně provonila ten pokoj, hodně jsem ji cítila. No a o pálení téhle svíčky se staral Ondrášek, takže proto ta svíce prosím vás vypadá takhle. Pro vás, který nepálíte svíčky, ale třeba máte to v plánu, tak je dobrý počkat, až ta svíčka udělá jezírko, aby vám tam nezbylo přesně tolik vosku jako v téhletý ikeácký svíčce. A taky není úplně dobrý nápad pálit svíci u okna. Konkrétně u otevřeného okna v 7. patře paneláku. Takže je to v pohodě, tahle svíčka je jako levná, že jo. Mě to vůbec nějak jako neuráží. Dělala jsem se samozřejmě s Ondry srandu, prostě protože proč ne. Ale jo, to se prostě stává. Je fakt, že u nás v pokoji je trošku těžký vymyslet, kde pálit tu svíci, protože je fakt maličkej, ale... Abych teda ale přidala něco k věci, tak musím říct, že mě opravdu tahle svíce velmi překvapila tím, jak byla poměrně hezky intenzivní v tom malém prostoru, který v Olomouci máme. Takhle vypadají tři obaly od votivek Yankee Candle Pen au Raisin. Je to ten jejich skořicový šneček, nebo rozinkový šneček možná, to je jedno, jak tomu říkáte. Nevím, jak moc dobře to jako uvidíte, ale každopádně byly to votivky, byly to tři votivky, dvě jsem pálila na jednou a jednu samostatně. A i když teda s votivkama od Yankee Candle nemám úplně jako příjemnou zkušenost, protože prostě nejsou cítit téměř vůbec, obzvlášť, že pálíte o samotě, tak tuhle, když jsem zapálila samotnou, tak byla celkem hezky cítit. No a potom jsem pálila tyhle dvě najednou, dopalovala jsem je po celkem dlouhý době, protože jsem je asi tak po třetině zhasla, kvůli tomu, že jsem musela někam jít. A čekali na to, až je zapálím znova třeba 14 dní, možná 3 týdny. A po těch x týdnech jsem je zapálila znovu. A mám takový pocit, že mi převonily i svíci, kterou pálím aktuálně. To byly zrovna předevčírem makronky a s nima jsem právě zapálila i ty dva šnečky, abych je dopálila, aby dohořely. No a mám pocit, že jsem mnohem víc cítila toho šnečka, než tyhle ty makronky ve svíci. Takže dvě votivky už jsou u šneka celkem dost. Pak tady mám ještě obal od votivky Retro Rosberry, ta vůbec nebyla cítit, vůbec nic vám k ní nemůžu říct. Stejný je platí i u votivky, vy z těch obalů stejně vůbec nic neuvidíte, protože oni jsou úplně v otřesném stavu. Ale mám tady teda i votivku Rebark Crumble, kterou jsem vypálila a s tý jsem taky vůbec nic necítila. Ani z toho obalu téměř nic necítím. To samý u těch malin, jako dvě vůně, na kterých jsem se hodně těšila, ale bohužel jako... Já nevím, jestli je potřebuju, protože nebylo to cítit ani při přičichnutí k té svíci vůbec nic. Takže samozřejmě votivky nekupujte a když už máte nějaký votivky, tak jsem dostala radu od vás, za který vám moc děkuju, radíte mi hodně, já jsem za to fakt ráda, díky moc. A pokud máte doma votivku a přijde vám, že je slabá, tak ji normálně rozkrájejte do aromalampy, pokud ji máte, já jsem ji v té době ještě neměla, takže jsem to udělat nemohla. A můžete ji pálit v aromce normálně. No a teď už konečně k té slibované dekorativce. Vidíte, že v rukách držím dva lesky Narty. Respektive jsou to lip lakry, jsou to rimelácký Apocalypse. Já tady mám odstín, který je nude a je to odstín 100 Phenomenon. A potom takovej hezký růžový, který jsem docela i dost používala a to je odstín 101 Celestial. Ani jeden z těchto laků Narty není vypotřebovaný. Já jsem oba si myslím dostala. Myslím, že ani jeden jsem si nekupovala, možná, já nevím, fakt nevím. Ten nude jsem určitě dostala. Bohužel, tohle pro mě bylo něco, co prostě vůbec jsem nějak nepochopila smysl tohohle. Bylo to v období, myslím si, kdy už zhruba začínaly matné rtěnky tekutý a Rimmel přišel s tímhle. A to je prostě jako. Je to hodně pigmentovaný lesk,
který ale prostě vůbec nic nevydrží a rozmazává se vám, rozpíjí se, no a samozřejmě, když se vám třeba do pusy dostanou vlasy a vy si je chcete jako rád z toho obličeje, tak vám hezky udělají takový ty indiánský malůvky na obličeji. Tohle opravdu za mě ne a vyhazuje to, protože to mám už doma dlouho a zároveň vím, že bych to nevyužila, takže bojím se, že už to bude dost prošlý. Mimochodem takových věcí tady bude dneska víc. Opravdu jsem jako protřídila v rámci Celebrity Bazaru, z kterého, jestli jste neviděli vlog, tak vám ho sem zase nalinkuju. Ale před přípravama na Celebrity Bazar jsem hodně protřídila svoji kosmetiku a tu, která ještě byla použitelná, jsem vzala na Celebrity. Tu, kterou už jsem ale věděla, že mám fakt dlouho, tak jsem prostě vyhodila. A o tý vám tady dneska budu taky povídat. Co jsem ale opravdu spotřebovala a už mám jeho náhradníka, je tenhle ten tuš eklat Radiant Touch od Yves Saint Laurent. Tohle to je prostě opravdu ikonický světlo od Yves Saint Laurent, já to snad říkám pokaždý, když o tomhle produktu mluvím. A ze začátku jsem vůbec nechápala vlastně, proč bych to měla používat. A využívám to především na jaře a v létě, kdy chci takové jako lehčí make-up nebo takové jako projasněnější, prozářenější, začínám prostě méně pudrovat a tak. A tohle to je prostě úplně ideální věc. Není to korektor, bacha na to, je to opravdu projasňovač, bych řekla, který si dáte hezky s tím, jako projasníte oční okolí a můžete s tím projasnit veškerý střed obličeje, lícní kosti a tak dále. Je to opravdu jako výborná věc na jemný, přirozený make-up. Pokud to máte rádi, tak vám to moc doporučuju. Myslím si, že to za to fakt stojí. Ale jak říkám, není to ani rozjasňovač a není to ani korektor. Nečekejte od toho ohromný zrcadlo, jako mám dneska třeba já, a nečekejte od toho v žádném případě jako korektor, nějakou velkou krivost. Vypotřebovala jsem jedno z těch miniaturních balení, který mám doma celkem 3, tak teď už teda jenom 2. Tohle to je jedna z mých oblíbených bází pod make-up, The Professional od Benefitu. Ano, je to Professional, ne Professional, jako to někteří říkají, ale ono je to fuk. Říkejte si tomu každý, jak chcete. Každopádně můj názor je, že tohle to je opravdu jedna z nejlepších bází pod make-up pro moji pleť. Já ji nepoužívám pravidelně na denní bázi, to opravdu ne, protože je to poměrně hutná silikonová věc, ale když chci, aby mi make-up vydržel a aby moje pleť vypadala ještě líp než s nějakou jinou bází, tak tohle to mi krásně vyplní pory. Já jsem člověk, který nemá úplně zas tak ohromný problém. Díky bohu, jsem za to strašně ráda, jo, a nechci, aby to tak bylo. Nemám problém s tím, že bych měla nějak extrémně rozšířený pory, ale ty moje, které jsou tak jako, dejme tomu, některý středně rozšířený, některý málo, tak tyhle to perfektně vyplní, vyhladí a moje pleť vypadá naprosto dokonale po tomhle. Takže jak říkám, já jsem si chtěla koupit kdysi dávno velký balení, to bohužel vůbec neměli, to největší balení, takže jsem si v nějaký akci koupila 3 tyhle ty miniaturky. No a potom jsem od Oliva Vřeníkovi si myslím adoptovala takovýto větší balení Professional, takže já mám doma ohromný zásoby. Prostě tuhle věc miluju, no, mám ji moc ráda. A opravdu to strašně dlouho vydrží, to je třeba 2 roky, podle mě. No určitě jsou to 2 roky, co jsem si tohleto já koupila, tuhle miniaturku, a mám vypotřebovanou teprve první, takže jestli uvažujete o koupi, klidně začněte s tou miniaturou a nechtějí se vám za to dávat ty ohromný prachy, miniatura opravdu stačí, tohleto má nějakých 7,5 ml, no a jako pardon, vydrželo to fakt dlouho. Věc, kterou mám už šíleně dlouho, fakt x let doma a už musí jít prostě, já ji stejně nepoužívám, bála bych se to dát na oči, je fix na oči, linka prostě ve fixu od Essence z kolekce Cherry Blossom Girl, což byla mimochodem jedna z mých oblíbených limitovaných kolekcí. Pamatuju si, že to byly jedny z mých prvních videí, točila jsem s ním tutoriál, ty videa už možná ani na mém YouTube kanále nenajdete, protože já jsem nedávno měla takový záchvat a spoustu z nich jsem dala do soukroma. A jako, že jsou prostě neveřejný ty videa. Ale tahle ta linka měla tenký hrot a takovej tlustší hrot, byl to prostě fakt jak obyčejný fix, bych řekla, kterým normálně kreslíte na papír. I to tak jako rozpíjelo po té pokožce. No a měla jsem ho v hnědý barvě, byl to odstín 02 My Little Kimono. A jako celkem jsem to používala, popravdě. Já si myslím, že celkově jako fixy od Essence nejsou úplně špatný. Ale tuhle to bych už znova mít asi nemusela, ale fakt jsem ji měla dlouho. Naprostej favorit a dopotřebovala jsem ji úplně nečekaně, vůbec jsem nevěděla, že už jsem nějak jako na dně, ale v té tušce už fakt vůbec nic není prostě. Je tahle ta 16-hodinová Matic Eyeliner Waterproof od Dermacolu. Je to jejich černý odstín, klasická se jmenuje asi Black, bych řekla. Odstín číslo 4, je to automatická tuška, takže je vysouvací, teda byla vysouvací. A je to jedna z nejlepších tužek na waterline, kterou já používám. Já v podstatě u každého líčení i u mýho denního líčení dělám to, že na horní waterline si hezky mezi řasy dávám černou tušku a to prostě musí držet, prostě musí.
tahle rychle na té waterline zaschla a opravdu držela velmi dobře. Mám takový pocit, že tuhle tušku si ještě uchráním, nevyhodím ji, ale chci vám ji určitě ukázat ve vybájušeno. Ne, to točím dneska, takže v nezbytnostech jarních, protože jsem ji opravdu používala neustále. A málo kdy se mi popravdě stává, že vypoužívám černou tušku na oči. Vlastně se nepamatuju, kdy se mi to stalo naposledy, takže výborná věc. Pak tady mám vypoužívaný celkem 3 řasenky, 2 z nich jste mohli vidět už v mém nedávném videu o mých top 5 řasenkách. A jsou to tyhle ty 2 řasenky od L'Orealu, jedna je bývalá 4D Lash Architect a je to jedna z mých nejoblíbenějších řasenek. V současné době se teda jmenuje False Lash Architect for Dimension Effect Fibers a já vám o ní nebudu nic moc říkat, můžete se podívat na detaily jejího kartáčku a všeho možného, co na ní miluju, právě v tom zmiňovaném videu, který najdete tady v kartách. No a potom jeden z mých novějších oblíbenců je jednoznačně tahle ta L'Oreal Paradise Ecstatic Mascara v odstínu Noir Black. A je to opravdu zatím asi nejlepší řasenka, jakou jsem měla. Mám ji moc ráda. Je to ta celosvětově milovaná řasenka a já nejsem výjimka. A další řasenka je shodou okolností taky od L'Orealu. Nikdy mě nenapadlo, že používám tolik řasenek od L'Orealu. Tohle to ale není žádný můj jako oblíbenec, stálice nebo něco takového. Je to Volume Million Lashes Fatal. Byla to jedna z novějších řasenek v loňském roce, si myslím, od L'Orealu. A tahle řasenka měla umělohmotný kartáček. Takový velmi jednoduchý, vypadá jak štětinkovitý, akorát je prostě silikonový. Má krátký štětiny hodně, no a já jsem tak nějak jako ji vyzkoušela, většinou ani ty řasenky se silikonovým kartáčkem popravdě neskouším, protože já je prostě nemůžu mít, mě to není příjemný na těch řasách, tahá mi to řasy a dělá mi to takový ty muří nožky, prostě každá na jinou stranu, vůbec nic, ne. A tohle to jsem teda vyzkoušela a překvapivě to byla jedna z těch řasenek se silikonovým kartáčkem, která mi nedělala úplně takový šílený efekt na řasách, takže jsem ji i jednu dobu používala, ale rozhodně si ji znova nekoupím. Prostě jo, na to, že to má silikonový kartáček, tak dobrý, ale proč bych si ji měla kupovat, když řasenky, které mají klasický kartáček, mi udělají prostě ty řasy mnohem hezčí. Vyhazuju i tuhletu špinavou houbičku od Oriflame, má v sobě takovou poměrně jako velkou díru, takže to mě donutilo jí vyhodit. Jinak je to ale houbička, která stojí asi 90 korun, třeba 100 a je naprosto, naprosto úžasná. Já si ji určitě velmi ráda, až vypotřebuju všechny ty houbičky, které tady mám do zásoby, tak si ji velmi ráda koupím znova. Je to opravdu výborná houbička za dobrou cenu. Myslím si, že je dost srovnatelná s Beauty Blenderem, mě překvapivě vyhovoval celkem i ten tvar, i když já mám opravdu asi nejradši ten tvar klasického Beauty Blenderu, ale tohle nebylo špatný, trošku jsem se toho bála, ale nebylo to špatný. Mě vyhovovala ta prdelka, protože já potřebuju tuhletu prdelku na to, abych si zapracovala celý ten make-up, já s tím zapracovávám klidně i korektor, no a tahle houbička je opravdu strašně špinavá, takže už musí okamžitě jít. Tohle to je výborná věc, to je věc, kterou mimochodem snad jako neslyšela jsem nikoho, kdo by o ní mluvil, že by ji nemiloval. Já tuhle věc nesnáším. Catrice Calligraph Ultra Slim Eyeliner Pen. Tak, má to klasický aplikátorek, ten hrot je dost podobný jako třeba u dermakolích zebřích linek ve fixu. Já prostě jsem věděla, že s tímhle hrotem to nebude úplně nejlepší, protože mě tyhle ty hroty nevyhovujou. Ano, asi jsem taky si myslím úplně jediná na celé planetě, kterýmu prostě nevyhovujou tyhle ty molitanový, hodně dotenká střižený hroty. Protože mě se okamžitě lámou. Po 2-3 použitích se mi to prostě zlomí ten hrot a už ta barva neteče do té špičky, je to úplně prostě k ničemu. Já se úplně bojím popravdě tuhle tu linku otevřít, protože když jsem chtěla sklepnout tu barvu té linky a začala jsem s ní takhle jako třást, akorát trošku rychleji, tak ta barva z toho aplikátoru lítala všude kolem. A to myslím tak, že jsem to měla na tričku, na teplákách, na nohách, na kalhotech, prostě to jsem měla zrovna na sobě. A bylo to fakt úplně katastrofální, ale naprosto katastrofální, šílená věc. Nechápu, jako možná, dobře, možná mám vadný kus, ale to já uznávám, může se to stát, OK, nic proti tomu nemám, ale tohle já už si nikdy nekoupím, protože to udělalo takovýho bordelu a tolikrát mi to zkazilo make-up, protože na tom hrotu, já to teda asi otevřu, ale jo, teď je to v pohodě. Na tom hrotu byl takovej nános barvy a bylo to všude i kolem, tady na tom plastu, ta barva. Ještě je to od ní hezky ulepený. A škoda, že netočím detailní záběry u Vybájušino, že? Ale nebudu vám to dneska točit, fakt ne. U Vybájušino to nedělám. Ty produkty vidíte několikrát vždycky v jiných videích, takže
snad to nevadí. A ten hrot byl celý obalený tou barvou, takže já jsem si několikrát prostě, když jsem z toho nevšimla, udělala kaňku na tom oku. No jako super, super. Kaligraf k tomu ale rozhodně jako název sedí, protože co se týče kaligrafie, tak musíte taky hodně dávat bacha, když kreslíte těma speciálníma perama, že jo, abyste neudělali kaňku, tak tohle sedí, tohle je opravdu pro mástry. Mám tady spotřebované 3 korektory a jsou to moje naprosto oblíbený korektory. Jeden z nich, ten už byste ani nepoznali, znám, co to je. Je to, teď se ani já nemůžu vzpomenout, co to je, o Collection a jmenuje se to Love Perfection nebo něco takového. Je to prostě ten ikonický korektor od anglické značky Collection a je to od stín 01 nebo 1 Fair. Je to příjemný takový lehčí korektor, bych řekla, pod oči jako fakt velmi příjemný. Já ho opět ráda docela nosím na jaro, léto, protože je opravdu takový lehčí, není úplně hutný. Jinak má úplně klasický balení, klasický aplikátor a fakt si vůbec nepamatuju, jak se ten korektor jmenuje, ale najdete to dole v infoboxu, já vám tam vždycky vypisuju všechny produkty, o kterých mluvím, takže tenhle za mě ano, určitě si ho ráda zase někdy pořídím. No a pak tady mám spotřebovaný 2 liquid kamufláže od Catrice, jako já jsem teď úplně mě napadla, jako kolikátý to může být už balení tohle korektoru, jaký jsem spotřebovala, protože podle mě nespočet jako balení už jsem spotřebovala. Je to teda Liquid Camouflage High Coverage Concealer, já ho tady mám ve dvou odstínech, mám tady odstín 010 Porcelain a odstín 05 Light Natural. Používám oba podle toho kdy, v zimě o dost víc používám tu 010, protože ta je taková jako durůžová, taková jako jemnější. No a ta 05 má hodně žlutý podtón a líbí se mi ho používat v létě, protože moc hezky projasní, já jsem člověk, jehož pokožka má takový neutrální a žlutější podtón, takže pro mě úplně ideální a já jsem hrozně ráda, že přišli i s tímhletím dalším odstínem. Doufám, že jich mimochodem bude ještě mnohem víc, protože 3 odstíny korektorů, co to jako sakra je? Je tady toho ještě poměrně dost. Já bych byla pro, že bych vám udělala další díl, protože já se u toho strašně vykecávám. A je tady toho opravdu ještě hodně, takže buď to zapojím do dalšího vybájušina, u kterého už bude normálně i nějaká pečující kosmetika, a nebo si uděláme ještě jeden dekorativní speciál, protože dekorativky tady mám tentokrát opravdu hodně. Tak jo lidi, teď už se s váma společně s mým novým pomocníkem pro vybájušeno rozloučím a uvidíme se u dalšího videa a nejspíš to bude teda velmi brzo další dekorativní speciál. Dost pravděpodobně v tom videu budu vypadat úplně stejně jako dneska, protože to natočím hned po tomhle. Tak jo, mějte se krásně, dejte mi vědět, co jste za poslední dobu spotřebovali z dekorativky vy a nebo co jste vypálili, co se týče svící a uvidíme se příště. Čau!